Během tohohle filmu nebyl nikdo zraněn. Teda kromě Peti. Ten se malem oběsil. Pánové, vyrážíme. Doufám, že to bude mimořádně úspěšný lov. Já si myslím, že tento lov bude naprosto skvostný. Letos se cítím i na medvěda. Myslím, že v konkurenci s Fergusem těžko obstojí. Žije to nejlepší medvědovec v zemi. A kolik jich už jsi zabil? To se nejsem úplně jistý, ale určitě je mnohem víc než my všichni dohromady. Omlouvám se, že jdu pozdě. Můžeme vyrazit. Ne, Merido, ty s námi bohužel dnes nepojedeš. Ale cože, vždyť jsi přece říkal včera večer, že... Merido, včera večer jsem nic neříkal. Říkám teď, že nepojedeš. Ale to přece nemůžeš. Mohu, já jsem tady král a dokud jsem tady král, ty posloucháš mě. Ale jak to, že takový třasořit kajet může a já ne? Vždyť jsem mnohem silnější než on. Merido, nepřísluší ti hodnotit naše hosty. Zůstaneš tady a to je moje finální slovo. Pánové, vyrážíme. Halo? Je tam někdo? Merido? Princi Teadlachu? Co se vám stalo? Proboha, vy jste zraněný! Thank you.
Dobrý den, Alinor. Slyšel jsem, že bratr zemřel. Bohužel, je to pravda. Tohle je má teda paci. Dobrý den. Vítejte. Dáte si koláč? A nějaké ovoce? Chcete přibít vína? A co takhle hrozný? Učete se slzy, usmějte se. Něco ti se ukrojí? Tak jo. A jak tady je vlastně na tohle? Nejsem si jistá, ale myslím, že tak 100, možná 200 let. Vidím, že tu máte krásné ozdoby na stěnách. Sekery a... To byly mého manžela. Tak dobrá, kafu jsem ho napil. Vlastně od doby... No od doby, co jsi vzala Ferguse. Jak už je to dlouho? 15 let. No. Ale kafe děláš pořád dobré. Já můžu zapomnout na ten den, kdy jsme k vám přijeli na návštěvu. A s Fergusem jsme se to vydvořili ještě. Nechápu, jak mohl vyhrát. Vůbec nepije kafe. Byl starší. A byl to dědí styl. Takže otec rozhodl, že si vezmu jeho. Vlastně jsem si ani nevybíral. Teď bys vydala jak? Ještě jsem se chtěl zeptat, mohli bychom tu nějaký čas s Cací zůstat? Náš hrad je teď rozestavený a na staveništi se špatně bydlí. Určitě. Děkujeme. Rozdobte a ano, to ano, pět. A určitě tam tu černou, do prostředí. Ano, tu černou a... Dobré ráno, Cassi. Dokonalé ráno na zásluhy, že? Dobré. Ale pro mě, na rozdíl, od ní si dožiju rána. Už nic bude? Už nic. Komoří, prosím, zavolejte mého otce. Ano, ano, jistě. Thank you.
Daj to. Vždycky tam. Poslušíte tam. Nic se, usměješ se dnes. To myslíš vážně? To jistě. Kde jsi byla? Nikde. Jak nikde? Vidím, že jsi rozsukaná a máš luk. Já jsem si byla jenom trochu projet. Aha, a sama? Hele, co je ti vůbec do toho? Že ty zase byla s Teadlachem. Hele, to tobě může být úplně jedno. I kdybych byla se svou 100 let mrtvou tetičkou, tak tobě to může být fakt úplně fuk, protože já si můžu dělat, co chci. Ale no tak, vy se vůbec k sobě nehodíte. A co je tohleto za pitomost, jak jsi na to prosím tě přišla? Podívej se na sebe. Hele, Saci, proč jsi na mě tak hnusná? Co pak jsem ti něco udělala? Já myslela, že jsme kamarádky. Kamarádky, víc mi přebrala Teadlacha. Jak přebrala? Říct, jste spolu nic neměli. Stejně si tě chce vzít jenom kvůli trůnu. Ty mrcho, Teadlacha vrátit nebudeš. Já vám to ještě osladím, hrdličky. Chtěla jsi něco, dceruško? Zabij, nejlépe hned. Ale to přece Eleanor nemůžu udělat. Na kom ti záleží víc, na mě či na ní? Samozřejmě, že na tobě, ale to nejde. Držme se plán. Dobrá. Meridi, nezbývá už moc času. Zase ty bludičky. Thank you.
Tady, pojďte sem! Ona je mrtvá! Ježišmarja! Co to je? Nejde než princezna. Nedido, jsi to ty? What is it? It can be anything. Feeling Sphinx, all or nothing. In your heart, in your mind. Just a little something. Outside and inside. Without you. Outside and inside. Without you. Does it exist? Of course it does. It's around us, surrounding us. What it looks like, do I even care? With ashes from people in the pair. Just a thinking. Slečno, je čas vstávat. Podjíždíte za strýcem. What is it? It can be anything. Phoenix things. Well, I'm nothing. In your heart, in your mind. Just a little something. Nothing. Does it exist? Of course it does. It's around us, surrounding us. What it looks like, do I even care? With ashes from people in repair. Just stop thinking, or it will hurt your head. Lose your mind. Get ready, get set. The world of imagination, the world of fantasy. Na vás. Hej! Už taky se kraviny, pojďme na točí jaký kraviny. Já s tomu přiťuknu, ale mě to už dávno žiju. Želo. Jo, jsme lepší jak ty. Udy! Máme Mástina tady. Takhle, jste dobře. Vašeho manžela. U mého bratra je velmi líto. To mě to než, to musím se přidat. No to je člověk. Ještě, že tu máme takové hudebníky, že... Máme výborní, jsou máme... výborní, jako to... Tak, to... Malý potlesk, malý potlesk, tak, malý potlesk. Tak, potlesk. Jak se vedeme? Myslím, že jsi viděl. Tak, jak když mám teď hrát rekonstrukci, cerovkou, to zvládáme. Strejdo, prosím tě, podáš mi ty hrozny. Tady je máš. Děkuju. Chceš tátky? Určitě si. Děkuji. Nebuď smutná, on vám byl sice jako byl můj bratr, ale tak to přijde. To přijde, dobré, dobré. Je tady celkem živo, myslím. Dobrý stát.
Cati? Cati? Jasně. Dobrý, dobrý. Rysku, jak jsi to máš? Tak řekni jako omluvte mi. Cati? Mami? Rejsku, mám taky. Jsem bohatý, anebo jsi jsem... princ. Jsem princ, takže jsem... Můžeš být decentně bohatý. Takže budu nabízet čaty. Decentně bohatý. Ale lepší ještě tyhle. Chudák Rebelka. Tyhle? A jak jste pochodili, pánové, na lovu? Pánové, jak jste pochodili na lovu? Na lovu jsme pochodili celkem dobře. Co jste ulovil? Já jsem na lovu prostě nic. Mě něco ulovilo, pak jsem ležel. Mě něco ulovilo, pak jsem ležel. Nikolo, než pravda, ale... Ticho! Ticho! Teď! Pánové, jak jste pochodili na lovu? No výborně! Lovil jsem 3 divočáry. A vy, pane Darlaku? No! Já jsem pochodil celý každý. A jo, ne! Zdala, pardon, omlouvám se. Žádný pochodil! Dobrý den, Alinor. Slyšel jsem, že brata zemřel. Ano, je to tak. Přímnou soustrast. Děkuji. Henny, to s čím tam pesník je, to musí být bonusé. To tady máte kapesník, je trošku použitý, ale... jsem potřeboval, no. To se netušil, že tak je taková sranda, tyjo. Co dělá panda v hořící blese? Hoří taky! Možná... No počkej, kdo to bude zapalovat? Lukáš, jim zapal to. Dobře, budu zapalovat. A dej ten... A zkus ne nad headshotem. Zkus ne nad nikým. Hlavně ne nad tím petrolej. To neponesu, já nevidím petrolej. Jdem. A jak se vám, pánové, vedlo na lovu? Na lovu to bylo velmi zajímavé. Bylo. No normálně, já jsem zkoušel takovýho divočáka. Nevěřím ti. Ty jsi to sám viděl, jaké vínko. Počkej, to zbyl ty? To jsem to byl. Gratuluju, gratuluju vám. Teď předávám své gratulace. Asi nejde. Já jsem lovil obrovského jelena. Podívej, byl velký asi jako kůň. Ale nevšetáně. Ale ano, však jsme ho nezjedli. Tady máme jeho srdce. Jo, děkuji, děkuji. Tak v tom případě si zasloužíte náštěvku. Děkuji. Děkujeme za invitaci. No, byl velmi zajímavý. Velmi. Přeji upřímnou soustrast. No to teda... Je to škoda, že to dopadlo tak špatně. Ta hudba je doopravdy velmi dobrá. To ano. Musím říct, že to mi zvedlo velmi náladu teďka. V této nemoc radostné chvíli. Ale zvedlo to náladu. To je něco jiného, tady hrozný. Letos dobré víno se urodilo. Jablka. A ty se obáváme až z daleké Kaledonie. Připil bych na zesnulého krále. Dobře. Ferguse. Já bych si před tom stolu, aby se to aspoň trošku šlo. Připil bych na zesnulého krále Ferguse. A zdraví. A zdraví. Doopravdy velmi dobré víno. Doufám, že ti je to roční. Kdy? Před Kristem. Před Kristem. Velmi staré víno. Velmi, velmi vzácné a řekl bych... delikatesní. Když já mám kašlu. Vyrám zlátky! Kolik je to? Ještě nemusíme počítat. Kolik je to je? Chcete počítat? Prost.
Tak a dost, co je? Ale nikdo neví. No to ne. Člověk. Za tři. Dobré, zvláštní, že mě zim i váš úplně stejně. No, co máš tam půl rasy, tam mají co? Půl rasy. Dobře, uznávám. Má to všichni vyplnit rasu? Jo. Jo. Tak to máš. Počkej, a co tam neudělala, a ty musíš říct ještě, že jsem ti přebrala ty alabacha. A jo! Ale udělala, všude vás vydává. Cože, já, že jsem ti přebrala ty alabacha? Vždyť jsme spolu nic neměli. Stejně tě má jenom kvůli toho. Něco mi tam nevyznělo správně, ale musím říct. Co? Stejně tě má jenom kvůli trůnu. Stejně se ti chce vzít jenom kvůli trůnu. Kde jsi byla? Jela na koni. A já tady řekně všichni strany, aby byl vidět ten ruch. Jela na koni. Kde jsi byla? Kde? Jak nikde? Vidím, že jsi rozcukaná. A máš louhu? No dobře, tak jsem se byla trochu projet v lese a tak. Sama? Hele, co ti vůbec do toho? I kdybych byla se svojí školitou tetičkou, tak tobě to může být úplně fuk. Já si můžu dělat, co chci. Že ty jsi zase byla s Teravákem. Hele, a co ti vůbec do toho? No, vy dva se k sobě vůbec nehodíte. Prostě nemůžete být spolu. Aj, co je tohleto za pitomost, jak jsi na to přišla? Tak se na sebe podívej. Co ti, proč jsi na mě tak hnusná? Já myslím, že jsi kamarádky. Kamarádky? Vždyť jsi mi přebrala prince. Cože? Já, že jsem ti přebrala prince. Vy jste spolu vůbec nic neměli. Stejně si ti chce vzít jenom kvůli trůnu. Ty mrko! Ty mrko, já si nebudeš. Ohlucha mé noucho. To fakt byla taková facka jako dva. A ono to bylo takový vtipný. No, takový. Vy teď mi jdete jsou kralko. Tak stojím. Ještě jedno. K ale to takové, jako vážně vyzně, jako, tak se na sebe podívej, taková éterická víla. Kde jsi byla? Nikde. Jak nikde? Vidím, že jsi rozsoukaná a máš luk. No, hele, tak byla jsem se jenom trochu projet. A? Sama? Hele, a co je ti vůbec do toho? Já jsem tady už dělala, co chci. Že ty zase byla s Teravákem. Hele, a i kdybych byla, tak ti to může být úplně jedno. Dobře, tak ne. Já jsem nějak nezvládla, já tam dám tu tetičku, já to bez ní zvládám. Tetičko, pomoc! Jo, to nevcházelo. Kde jsi byla? Nikde. Jak nikde? Jsi rozcukaná a máš luk. Proč bys chvával? No, jenom jsem se dala trochu projet. Sama? Hele, a proč se vůbec ptáš? Že ty jsi zase byla s Teravákem. Hele, co je ti vůbec do toho? Já si můžu dělat, co chci. Kdyby byla někde se svojí stoletou tetičkou, tak tobě to může být úplně jedno. Ale vy se k sobě vůbec nehodíte. Prostě, hele, můžete být se to za pitomost, hele, jak jsi na tohle prosím tě zase přišla? Podívej se na sebe. Ale cát si, proč jsi na mě tak hnusná? Jo! Ne. Kamarádky. Jo, já myslela, že jste kamarádky. Já kamarádky? Přebrala jsi mi Teravaka. Já, že jsem tě přebrala Teravaka, vždyť se spolu vůbec nic neměli. Vždyť si tě chce vzít jenom kvůli trůnu. Ty mrcho! Teravaka, vražet nebudeš! Promiň. Dejte na sebe pozor, jo? Jo, má drahá, samozřejmě. Pane, koně už jsou připraveni. Dobře, pánové, vyrážíme. Dobře, pojďte. Teďka jsem mi mohl vydělat.
Nahlas. Na to si koláč. Na to si koláč.